Jmenuji se Jan Dungl, jsem přírodovědec a malíř, který již 30 let systematicky dokumentuje divokou přírodu Jižní Ameriky, o které jsem napsal několik knih a také spolupracoval na řadě filmových dokumentů. V koprodukci s Českou televizí natáčíme třídílný dokument o skutečném stavu tamní přírody, její monumentální pestrosti i kráse, ale také utrpení a naději na záchranu. Změny, které tam totiž v současné době probíhají, mají globální efekt a ovlivňují rovněž klimatické poměry ve střední Evropě. Spolu s mou ženou Radanou, která zvířata fotí, a kameramanem přírody Marianem Polákem jsme letos přivezli celou řadu unikátních záběrů ze dvou cest a chceme toho ukázat ještě víc. Naši práci se chystáme dokončit začátkem příštího roku ve Venezuele, kde chceme mimo jiné představit úspěšný projekt na ochranu harpií a nafilmovat kroužkování mláďat na hnízdě. Prosím, pomozte nám v našem úsilí. Díky.